Oblíbená hračka před desítkami let v hlavní roli mistrovství Evropy v jojování. Pro letošní ročník si pořadatelé vybrali lednici. Letošní ročník je celkově 8. nebo teoreticky 9., protože úplně první jojo mistrovství Evropy proběhlo v roce 1958 v Anglii a pak byla až do roku 2010 pauza, kdy se konalo první moderní mistrovství v jojování, který proběhlo v Praze. A od té doby se vždycky střídali různý evropský velkoměsta. Letos jsme se jako 8. ročník rozhodli pro lednici, protože nám přišlo zajímavější, když je ta komunita spíš víc u sebe a ty aktivity jsou takový koncentrovanější a lidi se vám nerozprchnou. A taky nám vyšlo vstříc místní kulturní centrum a vůbec celá lednická tady obec a poskytla nám tady prostory za příjemné peníze a je to tady takový komunitnější, než když to děláme ve větších městech. Celkem se na pódium postavilo 130 jojerů, do finále pak postoupilo 15 a většinu míst zaujali Češi a Slováci. Jsou asi z 25 zemí, je tady jojer z Japonska, je tady jojer z Islandu a je tady taky zároveň spoustu diváků, kteří přišli podpořit ty vystupující, ty účinkující a ty jsou taky z celého světa. A co je vlastně moderní jojování? Moderní jojování se dělí na několik kategorií, je jich 5 oficiálních, které se liší hlavně v tom, jaký používáte jojo, jestli používáte 2 nebo jestli máte přivázaný na ruce. A potom ještě v Evropě je hodně specifický, že je tady jojerů docela dost a máme i holčičí divizi a máme i juniorskou divizi pro jojery do 15 let. Celou tu akci organizuje Mezinárodní jojo federace, která sdružuje jojery a je organizátory z celé planety. A aby bylo rozhodování co nejvyváženější, tak máme rozhodčí právě z celé Evropy. A každá země, která je nějak zásadně zastoupená, tak má svého rozhodčího, a kterých je celkově na jednu tu divizi 8. A celá ta porota se skládá teda z několika národností, aby byla opravdu vyvážena. Jojování je to vlastně moderní freestyleový sport, kde se na soutěži lidi vybírají vlastní muziku, na kterou pak sestavují vlastní freestyle, kde se snaží udělat co nejoriginálnější triky, ale i se snaží vlastně komunikovat s divákama a různě ukazovat celou tu show, nejde jenom o triky v tom jojování, jde vlastně o celou show. Jojeři používají joja cenově, třeba i od 800 až po joja, co stojí 3500, záleží to hodně na tom, co komu sedne. Vlastně ty základy jsou docela náročný, ale to je asi jako ve všem. Úplně to třeba nejde tak snadno, jak by ten člověk chtěl, aby to šlo, ale když pak překoná ty první triky, tak pak to stojí za to. Dostala jsem se do finále z 11. místa letos. Právě jako jediná žena v historii. Jedna a finále, jedna a v divize. K jojování se věnuju asi 4,5 roku a freestyle trénuju zhruba půl roku před závodem, aby to nějak vypadalo. V jojování jsou jak kdyby dvě kategorie, ale na pokročilé úrovni se věnujeme pouze freestylu, ale začátečníci mají takzvaný tricklist, kdy jsou předem dané triky, které oni plní a za to jsou bodováni. No a jak se cítíš? Bude to zlato? No, tak snad jo. Já myslím, že to bylo letos dobrý, zajela jsem to v pohodě, tak uvidíme, co to rozhodčí. A Břeclav může slavit. Ženskou soutěž vyhrála Veronika Kamenská z Břeclavy. Ve smíšené kategorii pak byla 11. Vítězem se stal Tal Murdoch z Izraele. Na jeho sestavu, stejně tak na sestavu Veroniky, se teď můžete podívat. Yeah!
the Czech Republic, Veronika Kamenská.